Čaj nebo kávu? Kávu. Kávu. S cukrem nebo bez? S cukrem. Bez. Strach z porodu nebo z létání? Z létání, úplně určitě. Ani z porodu, ani z létání. Nastřihnout hráz nebo radši ne? No ne. Radši ne. Oxytocin nebo přirozeně? Přirozeně. Přirozeně. Máte radši světlo nebo tmu? Světlo. Oboje. Sukně nebo kalhoty? Sukně. Sukně. Červená nebo bílá? I červená, i bílá. Červená nebo bílá? Černá. Lékař nebo porodní asistentka? Oba. Porodní asistentka. Cítíte se v porodnici bezpečně? Ne. Cítím. Klistýr nebo bez? Klidně klistýr. Bez. Chcete o průběhu vědět všechno nebo radši nic? Úplně všechno. Nechci vědět nic. Důvěřujete svému tělu? Ano. Jo. Bojovat s bolestí nebo ji přijmout? Přijmout. Přijmout. Křičíte nebo jste sticha? I křičím, i jsem sticha. Křičím. Paříž nebo New York? Paříž. Paříž. Rychle nebo pomalu? Někdy rychle, někdy pomalu. To rychle asi. Hodně rychle. U moře nebo na chalupě? No moře. U moře. Vana nebo porodní křeslo? Vana. Vana. U porodu partnera nebo dulu? Oba dva. Jo, tak to je oba. Rodit radši na pustém ostrově nebo v 60. letech v české porodnici? Na pustém ostrově. Radši ten pustý ostrov. Sama nebo s někým? S někým. Na pustém ostrově sama. Mořské plody nebo svíčková? Mořské plody. Jo, to je těžký, to asi spíš oboje teda. České ženy preferují možnost svobodné volby.